Rossi. Poi ho attaccato, poi! Sam! Pojď tam!
Dai. Dobře.
Yellow, no, the corner count is home one, away one. 0-0. No red cards, no penalty. There's a friendly match, no red cards,
the players will be replaced for another player. Yes. If we'll be. And Mutis after this one will be here. There is a scoreboard without seconds. Okay, and wait. Exactly when the 60. Yes, I okay, wait. A 60 right now. Thank you.
Půjďa! Vírej, půjďo! Ještě, Klažo, Klažo, Regi! Zada, zada! Čau, zdaň! Vigi! Jdi prava. Taky na svůj straně. Klažo! Pus, hej! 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 Pus, hej!
Si tu odláš to, vejš, běž, běž, běž! Půjďo, půjďo. Půjďo, přijdu ty záda! Noha, noha dlouhá, jo? Na zvyku pojď blíž. A ty. Jeden do nohy půjde, jo? Na tělo, na tělo! Noha, noha! Musí běžte. Co měj? Pojď něj. A pojď blíž! Hadu, hadu! Hey!
ty postaní. Braníš, zavři to. Braníš, hej, zůstaň postaní. Nalezda, vej! Zranič, pozrite se! Pojď se, hrajou! Už hrajou, vej! Pojď! Pady! Pojď se, Zranič, se! Nech to bez, nech to. Udělám, Kocha! Frany. Čuba, Nebylo, hráč do třetí, pojď. Pojď.
Kratší. Thank you.
přijde potom? No, tady. Tam je, nic není. Polinej, polinej! To by bylo. Pak posouvej, posouvej! Vady, vady, vady! Tam! Pojď, pojď, vylez, vylez! Posouvej! Čuva, po něj, čuva, po něj! Hej, bez jo! Bez jo! Hej, na horu! Klid! Slovnej, klid! Půj jo! Teď se slovnej! Thank you.
jsem Ne, já jsem právě tak. Rufy, oni se tam vydělají stran, Rufy. Co se tam vydělají stran, Rufy? Co bych jim měl dělat na prvé? To je to úplně jasné. Pojď, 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 p
Nadí, nadí, pojď, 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 naber, naber! Každý dáče! Pojď na tělo, na tělo! Bacha, běž, zisku, zisku! Posím, posím, posím! Můžeš! Dobře, dobře! Zadal! Nahoru, nahoru! Sam, sam! Pojď, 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 poj
Rejo, pojď! Tisku, tisku! Matej, jeden z vás dvou, vidíš! Můžeš před ní, ty sám můžeš před ní. Sam, Zaraz, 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 za
Mates. A daj się złotuj. Kozyku, wciągaj raczej. Kozyku. Wezi dalej roku. Hej, hej. Użyłem, użyłem! Brydzisz prawa, brydzisz prawa, brydzisz prawa, brydzisz prawa! Taka skończy sam rozdrażę. Dobra, ty do blisku! Stop! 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 Dobry, widzimy to, czekaj! Ranka, ranka, ranka! Ej, zakon! Zanisz! Zanisz! Marius, Marius, go your place, come on. Go with the hey. Yeah? Did you see me in the line? Wyskakuj! Jo, skozi, skozi. Pani, pani, pani. Pani, zaraz, trzeba.
Posouvej, posouvej, nalez! Miros! Hraď, hraď! To je tvoje práce tam! Pojď tam mě! Sada! Sada! Ale! Tady je mi na svojí! Kurva! Pojď já sem, pojď já sem! Kujo, kujo, stůj, kujo! Pojď tam, Miljo! Pojď! Pojď!
Thank you.
Filo, filo!
Votaj, sravnej! Sravnej, Miraz! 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 Ma te taki pójdziecie.
Rezo! Rezo! Jo, dva, hej! Fazi, fazi, jo! Rezo! Mám rád odložený balón! Hnedka s někým, jo! Pojď taky, Rizku!
Kuďo, pozor, hej! Kuďo, Kuďo, pozor, ale! Ja vím, že jo! Musíš! Kurva!